Ahoj, drazí a vážení, vítám vás u dalšího dílu hry Darkness Dungeon. Pošleme nějakou skupinku do zátoky, je to takový lehčí díl, odlehčený. A já se ještě podívám do dostavníků, jestli nám nepřibyl někdo nový. Ne, ne, nikdo zajímavý, stejně máme plno. Takže, ano, nějaká ta cetka. Určitě je to zajímavý, ale za tyhle peníze ne, děkuji. No a my se můžeme vydat přímo do toho dungeonu. Máme tady připravenou partičku, já ještě prohodím jednu osobu, jednu postavu, jednoho hrdinu, jednoho divočáka, Boba nepoď. Určitě se ti tam bude líbit. Tak, vybereme si nějaké ty suroviny a potraviny. Máme si nějaké ty bylinky, lopatu, klíč, ne? Tak a jdeme na to. Je to medium mapa, takže budeme kempit a doufám, že nebude ta mapa příliš velká. A že nás v těchto svátečních chvílích bude hra šetřit. Je 25. prosince. A já bych chtěl nějaké vánoční překvapení, tak pojďme. Hodně peněz, hodně materiálů. Tak, máme tady první skupinku. Když tam je hlemíš dokonce. Co děláš v zátoce? Tak medúza, tam myslím, že má. Ta nás může omráčit, dokonce snad i posunout. Tak Boba nepoď, pěkně. Jen tak dál. Doufám, že se osvědčíš, byl jsem tě na poslední chvíli. Petr druhý, ano. Zatím bez chyby. Co my použijeme? Mráčíme. Ale míždě, povedlo se. Útok na dva, no. Jenom dva body bere hle mížďovi. On má protection 75. No tak to je fantazie. Toho budeme muset trošičku naříznout. A pěkně Bobán. Kritický. Na dva protihráče. A dva nepřátelé, tak to má být. No, medúza naštěstí neúřaduje. A nařízem teda slimáka, pojď chlepe. Protože takhle ne. My jsme nebyli kamarádi. Tak, útok na dva. Ajaj. Jednou netrefila, jednou se vyhnula medúza. Co umí hlemíšť? Nějaký debuff? A krásně. Krásně jsme ho dorazili. A ještě pojď ty, medúzo. Pořád zlobí holka. A naštěstí, ale dokonce tam má i krvácení. Ale všemu jsme se vyhnuli a teď... Ano, Petr druhý to zdárně dokončil. No, máme tam drahokam za 1000 a 150 peněz. Že by se splnilo to moje přání. Tak pojď ještě otevřít tuhle truhlu. Tak, povedlo se. A zase 500. Tak se nám to líbí, tak to máme rádi. A máme tady další skupinku. Máme tady akoliťáky, naše staré známé. Harpunáře. A tohodle toho rybího kouzelníka. Tak zatím se nám daří se všemu vyhýbat, to je perfektní. Pravda, že to přehození pozice je nepříjemný, ale já doufám, že to zvládneme. No a za 7 už, Petr. Ale teďka utočí perfektně. Doufám, že léčitel zase nebude léčit. Kritický, Boban. Boban drží celou partu pohromadě. To je paráda. A krásně za 10. Takže jednoho máme za sebou. Řekněme toho z těch těžších nepřátel. No teď se budeme trošičku posouvat. Ale ne, léčení to. To můžu jen já? To na mě neskouší takovýhle léčivky. Pojď, Petře. Nařízni ho. No, krásně za 9 a krvácení. Bobán? A Bobane, oni se vyhli? Jak si to mohli dovolit vůbec se vyhnout svým tvým mocným chapadlům? Aj, ten Petr, ale ten už je zralej. Hlavně nám ne to, nedostaň se nám na hranici smrti. To bys měl postih.
To my nechceme. Tak podařilo se nám akolitku omráčit. Co ty, zase stres, no, prosím tě. Ne, otravuj s tím furt. Tak, Petře, doráž? Ano. Akolitu dorazit. No. A Kazba nám akorát akolitka. To by neměl být žádný problém. Výborně. Možná jsme mohli vyléčit Petra. A máme tady. Setku. Plus 5% protection, minus 1% kritický, jestli jsem to stihl dobře přečíst. Fish Idol, já nechci tady jejich modlu likvidovat. Pojďme dál. Já jsem to zapomněl zas. Teď mě zrychtujou a já to nedokončím. No, pojďme. Srovnejte se, hoši, tak. A vyrazíme. Co nás ještě čeká? No, čeká nás toho spoustu. Já myslím, že se teď půjdeme podívat dolů. Na jejich mapy. Na nás čeká 1, 2, 3, 4. 4 místnosti. Máme teda za úkol se vybít 100% místností, kde bychom se mohli setkat s nějakým odporem. A vsadím se, že tady určitě bude ten odpor až v té poslední místnosti. Máme tady scouting, což nám hodně pomůže. Takže, no, zatím to vypadá, že v té poslední místnosti by něco mohlo být. Bedna je prázdná, jak si to může, mohl někdo dovolit toto? No. Past je zničená a truhlu otevřeme. Asi tam něco jsme našli, pozor. A je to píšťalka pro našeho náhončího, výborně. Pokud ji nepoužijeme, můžeme ji prodat, proč ne? Tak jdeme do té předposlední místnosti. Tady máme studánku, tam myslím, že se používá ten protijed. Tak šup, ano, správně. Aha, 6 stresu. No, no. Přátelé, to není mnoho. Tak, předposlední místnost, no. A uvidíme, co bude v poslední. Vsadím se o život jednoho z mých hrdinů, že tam určitě bude souboj. Ne, ne, takhle nebudu riskovat. Rád, abych o někoho přišel. No, možná by mi nevadil ten leprák. Stejně má rozbitý meč. On tu nikdo není? Tak to byla úplně zbytečná cesta. No, to jsme dvakrát posvačili. To už jsem mohl být dávno za horama. A tahle hra je děsivá. Tahle hra mě irituje. Neuvěřitelný. Ale možná je to i ten důvod, proč se mi líbí. Protože mě nenechá odpočinout. Musím jít pořád ve střehu. Pořád mě něco překvapuje. A vidíte, teď mě znamená překvapilo, že tady bude ještě souboj nakonec. Ale tohle by neměl být sám pro... Až jsou překvapení, no tak hoši, pojďme. Pojďme trošku porychtovat. Přitáhneme si harpunáře. Přitáhneme? Ano, přitáhneme. Ty ho trošku na to naporcuj. Za 9, pěkně leprák. Petr. No tak to je lahůdka, hlavně se ani... Ani chapadilkem si do nás nestrčí. No jo. Ha. Ještě jsme dostali dva drahokamy po 250 a obraz. A už nám dochází místo. Kam my ho dáme? Vlastně nemůžeme žádnou z těch cetek vložit nikomu z hrdinu. A nakonec se nám to vešlo. Jsem přišel další jídlo, ale co se dá dělat? No, my dojdeme rychle nahoru na křižovatku a vydáme se doprava. Tam nás čeká hned jedna kupa bordelů, na kterou potřebujeme lopatu a jeden souboj. A vždycky očekávám, když vidím souboj, že to bude jeden z těch soubojů, který úplně otočí situaci. Jak vidíte, máme plný život u každého z hrdinů. No, tohle leparáka trošku, ten stres je vyšší. Máme další píšťalku, no tak to budeme prodávat. Přátelé, to budeme prodávat. Tak, zničili jsme tu hradbu. Takých lodních trosek. No, máme tady jakou skupinku pomenší. Pojď, přitáhneme si tě. Ano. Rybí kouzelníků. A on se posadá se zpátky, to je šmejt. A 12 kriticky, a už to začíná. Už je to tady. Co s tím mečíkem tady šermuješ? Vrátím to, Petře. Ne, hlavně ať
10? To ne. To jsme si zabočili do špatné uličky. No vraťte jim to, no za 8, aspoň tak. No to tak co teďka ty ukážeš? Na 3, máš štěstí. No ty ho... No ono ještě vyléčí. Já tě nesnáším, co se jí zač? Tak zab ho, už neléčí. Petře, ukáž, naříznout. Tak. Krvácí, ale ještě neumírá. Naštěstí utočí na Simona, protože Petr ten muž by to asi nezvlád. Pojďme ho vyléčit teda. Výborně za 9. Dorážka. Ne, on se vyhnul. On vlastně stejně umřel sám, tak já jsem mohl nabuffovat lepráka. Ještě jednou za 9, výborně Bobán. Bobane, ty se mi líbíš, kluku, jeden ušatej. Za 10 zase. No ty seš ale parchanský harpunář. Tak pojď, vylečíme. Ano, mohli jsme ho léčit už předtím. A doraž ho. Simone, doraž ho. No. No, nakonec to dopadlo tak nejhůř. Zase nemáme místo, kam to dáme. Vyhodíme louče. Bude tma jako v pytli? Tak jo, bude tma jako v pytli. Zase nemůže nic vystrašit už. Ježiš, chudá Verliba. Dělal špatně asi, chudince. Ježiš, zase... Já nevím, co se tady používá. Já jdu dál. A nebo to zkusíme. A, něco se děje? A, 10 stresu dolů, tak proč ne? Truhla, nic není uvnitř. Překvapení. A máme tady nepříjemnou skupinku, a naštěstí jsou překvapení. Tak pojďme do nich. No, to se moc nepochlapl, Luvane, já jsem potřeba vyléčit Simona. Protože jestli se dostane na práh smrti, tak mi to kamitě spoustu postihů. Leprák se netrefil, přátelé. No, aspoň ty. Zase léčení, za 12. Ty jsi takový parchant. Počkej, až já tě dostanu do rukou. A ještě, no jistě. A ještě bude bránit. Tak netrefil se, to je dobře. A víš, že jo, zvýš mu stres. Ať už žádný nemá, ještě se zatrefil. Kritický za 11. To ne. Takhle ne, přátelé. No, že ono, ano, ono vykrývá. Takže já na toho utopence nemůžu útočit. Ale můžu vlastně. Točím na oba, takže ho trefím. Tak dozadu a zapě. Ne, oni se vyhnuli, já jsem se měl vyléčit. Já vždycky, když se rozmyslím a vzením tu svoji volbu, tak to dopadne takhle. No, správně, a teď můžeme od toho utopence dorazit, pojďme. Ne! Ne, tohle už jsem zažili. A naštěstí to odnesli jenom dva. Ten utopenec, jako pomstu svojí, za to, že jsme ho poškodili, tak exploduje. Napadne to všechny členy skupiny. Ajaj. A Simony na prahu smrti. Hoši, hoši. Teď já můžu léčit jedině Bobanem. Bobane, léč. Za 10, aspoň že tak. Žádné krvácení. Pojďme dorazit. Štěstí krvácí. Se neuvěřitelně vyhýbáme veškerému krvácení a otravě. Ale to je dobře, pochopitelně. Zase stres, no. Hochu, ty máš štěstí, že jsem měl na štědrovečerní večeři kapra, protože kdybych neměl kapra, tak sežeru tebe. Tak šup. A jedno, na dva, tak a je po něm. A teď si vychutnám tebe, ty. Oh, já palej takový sprostý slova. Už to ani nemůžu použít. Za 5 jenom, Simone. Ti ještě dá stres. A doříznout. No, zaplať pámu. A dostali jsme
pro okultistu, ano, nějakou cetku. Máme zase spoustu věcí a ten obaz asi nepotřebujeme. Se všemu vyhýbáme. Všemu se vyhýbáme, není potřeba obaz. Tak, otevřená truhla. A máme tam další drahokam na 1000. No a 4 erby. A já vyhodím asi ty obrazy a erby si vezeme. Ten obraz je asi cenější. Ale uvidíme. Tak, my se tady vyspíme. Připravíme se na zbytek těch místností, protože nás čeká možná ještě minimálně 3-4 souboje. A s tím stresem to nevypadá dobře. A my tady moc koukám. Nemáme tady redukci stresu. Jsme mohli dát. Výborně, 20 dolů. Nějaký ten buff. A zase redukce stresu, ale jen pro jednoho. Tohle to není výhodný. No. Sám minus 25 stresu, ale ostatním to zvýší opět. Tak to také snížíme po 10. No ale bodíky nám kapem ubývají. A my jsme teda moc ničeho nedosáhli. Takže bychom dali ten buff. Dáme buff Simonovi. Máme redukci stresu o 25%, také Simonovi. No a jsme na nule, takže se vyspíme, doufám, že nebude přepadení. Ne. Ne, naštěstí ne. Takže nám zbývají kolik? 1, 2, 3, 4 místnosti? Ježiš, tady je, co to je tohleto kolo, já jsem to minule rozsekl. Tak to zkusíme jenom takhle vzít, já jsem to zapomněl, co to mám použít. Vem to. Ne, co to zase je? To zase bude nějaká nemoc nebo nějaký negativní manír. Tak použijeme lopatu, zase nějaké trosky, ještě jsme si vzali víc. Máme tady nějakou novou skupinu a oni nás přehodili. Ne, to nemám rád, tohle. Neútoč na něj. Abo za 9 na Bobana. Ale má je v půlce života, to ještě jde. Za dalších 9. A je na hranici smrti. No to teda, to byla rychlovka. Tak ho posunu radši do zádu. A co ty, streseš? On je po smrti. Ten malej hajzlík ho zabil. Hoši, tak teďka teda ne. Tak u bose mi nikdo neumřel, ale tady nějaký chcípák z holí v ruce mě tady zrychtuje. No tak. Tohle to ne. Přátelé. Nebo spíš nepřátelé teda. To si ještě vyřídíme. Tak a pojďme na ní. No to víš, jo. Co za jaký buff. Zas má zvýšený damage, no pochopitelně. Proč ho nezničíš, Simone? Teď musíme likvidovat. Petr, jak to, že neotrava? Už mohl být po smrti. Za 12! No tak tohle vidím velice špatně. Vyléčíme za 6. Tak ale útočit, dělej. Za 3. No jo, že oni tam stejně nebudou útočit. No pochopitelně, že tady ten blbeček si vybere někoho jinýho. No ale leprák za chvilku už bude. No oni všichni budou mít už... Zešílí všichni. Proč? No tak... Trošku se nabafuješ, no ale za 2 body útok to nic moc není. Když mi ani nemůžeme útočit. Ten Boban chybí, ten Boban tady tak strašně chybí. Bobane, my dáme asi minutu ticha. Protože ty nám budeš chybět. A teď jsme teda aspoň omráčili toho šílence. To ten rybí šílenec tady bohužel zůstal. No a už tady máme první. No tak tohle to já nevím. Takže Pavel se nám stal sobeckým. To je výborný. Vidíme, jak se to projeví na jeho hře. Už ho zabité, ježišmar. No konečně snad už umře. A toho rybáka ještě. Pojď, dotluč ho. Za 9. A pořád málo za 9. Ještě snad zautočí jednou. Šílenec ten už tam za sebou. Jož ono vyléčí. Za 12. To ne. Doraž toho hajzlíka už. No. Zaplať pámbu. No a co ty ještě? No aspoň, že utočí na Pavla, že nezešílí ostatní. Zastal debuff, pochopitelně. Proč mě to nepřekvapuje vůbec? Tak a Petře, asi to zůstane na tobě, musíš ho dorazit. Ještě ne. Na koho zautočíš, no?
Na Pavla pořád. On taky nebude dobrý, když dosáhne 200 bodů. Tak a... Ne, on se vyhnul! To si děláte srandu. No, Simone, děkuju. Děkuju moc. No... Jo, to jsme vlastně dostali ten... tu cetku od toho kultisty mrtvého. Od Bobana. Bobane, promiň. Já jsem ti to asi přivolal. Proč jsem sázal tvůj život? Dáme si trošku toho jídla, co ještě máme. Tak naštěstí prázdná místnost. No, ještě nás čeká minimálně, no, tak minimálně dva souboje nás čekají. Minimálně. Ještě, že máme tu lopatu navíc, vidím, že tam je... Jsou tam ty trosky té lodi. Tohle snad zvládneme. Zase stres. No, tak co si, Simone, ukaž co. No, tak hrubý. A to by se mohlo projevit třeba i dobře. Když budeš hrubý na svoje nepřátele, tak budu jenom rád. No, Petr je omráčený. Já jsem byl dneska optimista. Já jsem čekal, že bude nějaká vánoční atmosféra, ale tady je velice nevánoční atmosféra. No, aspoň jsme ho omráčili. Pojďme už je dorazit. Kritický za 6, proč? No, Petr už je taky na hranici šílenství. No, Pavel ještě omráčený. Pojď je dorazit. Výborně, aspoň takhle. My to ani nedokončíme. Tam je určitě minimálně ještě jedna místa se soubojem. A to musíme dokončit. To je už jenom kvůli Bobanovi, tohle musíme dokončit. Pojďme. Petře. Tak. Další lopatu. A už ani nepotřebujeme lopatu. Potřebujeme zdravotníka. Přehodíme si postavy zase. Ježiš, tahle ta hra mě opravdu, tam mě ničí. Ještě máme tu lopatu aspoň. Takže to už bychom vůbec nedokončili. Tady je ta ryba. A ty rostlinky ani použijeme. A máme krásný loot. No tak už jenom kvůli tomhle to musíme dokončit. Obrazy. Proti jednám, ten nepotřebujeme snad ani. Tak dobré mídlo. Ještě si musíme vzít ten drahokam. Co bychom ještě vyhodili? Cetku nemůžeme umístit. Lopatu, tu už nebudeme potřebovat. Tak. Máme obraz. A já doufám, že to je poslední místo se soubojem. A je, a zrovna ta poměrně těžká. Těžká partička. No tak pojďte do nás. No teď mi zešílí Petr. Tak pojď Petře, něco pozitivního. Ne! Zase sobec se z něj stal. Doufám, že budeš sobec na sebe a budeš myslet na ostatní. No. Naříznout. Krvácení. Just. Jo, teď my tady nemáme toho kouzelníka. Takže ten nemůže léčit. Tak výborně, tak pojďme do toho. Ano, vyhnul. Takhle to je potřeba dělat teď. Zautoč. Ne, ten měl padnout. On možná už padne, no, padne. Takže jednoho protivníka budeme mít za sebou. No a co tam s tím... s tím obrem. Kritický za 13. Přátelé, začínám mít pozitivní představy. A minul. Tak, ten nám umřel. Kultista. A on je tam rozčiluje. No, štěstí za 4 jenom. No, ty už tady blbně jak chceš, prosím tě, už nemůžeš nikomu v podstatě ublížit. Ještě debuff. No. Tak, a krvácení, výborně, a je po něm. Tak teď můžeme jenom doufat, že to je poslední místnost. Pokud to bude poslední místnost, tak věřím tomu, že už to dokončíme. Bobane, na tvoji památku. Musíme prostě. Už toho taky nech, tady řveš jenom jak... No jak šílenec, jsi šílenec, tak pojďme. Vyhnutí, výborně.
Petr útočí sám naprosto sobecky, ale dobře. Tak Simone, pojď, musíš ho vyrazit. Výborně, za 12. Nás překonal. A když nás zbývá jen tady ten blbeček, tak pojďme. Pal se vyléčí. Dokud ještě může. Ne, ne, to víš, že jo. Jen nás stresuj. Počkej mi. Ne, on se vyhnul. Teď už chci rychleji konec. 7. No, resist. Ne, tak ty vynechá školu, je pochopitelně, mě to vůbec nepřekvapuje. Vás tady utluče po jednom bodu ještě. Tak. Jo, ty se zautočila ten ostatek. No, to seš teda frajer. Petře, to seš frajer. A výborně. A teď se modlím za to. Je, jídlo, vemte si někdo jídlo, prosím vás. Klíč nechce. A je to tady, je to tady! No, tak tohle to byla ta napínačka. Takže quest máme splněný, tak otevři tohleto ještě. Pojď. Co se může stát? No může, no, debuff. Kašlem na to. No, scouting není, takže já tady končím, nebudu už to riskovat. Takže já si myslím, že jsme si docela dobře přilepšili v tomhletom dungeonu. Myslím teda finančně, pochopitelně jsme přišli o zkušeného bojovníka a vidíte 7,5 tisíce plus 4,5 tisíce. Nádhera. No, a ani těch materiálů není málo. Hlavně těch erbů je poměrně dost. Uf, tak ještě se podíváme na hrdiny, jak dopadly. To zase bude nějaký ten negativní, pozitivní manýr. No, nic. Jež dokonce nemoc. Simone. Debuff rezistence. Minus 50%. A to zase není tak nejhorší. Tak ve městečku se stalo co? Tom se může pouze meditovat, když chce vylečit stres. Snad nic jiného tam není. Počkat, co Marie? To Marie se asi někde fláka. Ještě zase má nějakou osobní představu. No, takže já jsem... No, rád. Jsem rád, že jsme to dokončili, pochopitelně, a mohlo to dopadnout podstatně líp. Chudák Boban to odnesl. Tady zase vylečím stres. No, jste drazí chlapci, vám můžeme to povýšit nějak? Mám zase chybí ty obrazy, no, hlavně, že jsem ho vyhodil. Ten jeden. Na ten by nám asi nepomohl. Tak. Vypadá to, že ani nemáme u nikoho žádnou nemoc. Tady nám nepřibyla žádná zajímavá postava. I když by se mohli možná vzít místo Brity, tu rošťandu. Helionku, to by jsme mohli. Jinak v podstatě máme skoro všechny. Vezmeme ji. Vezmeme, nebudeme se toho bát, protože nemáme ani jednu. Určitě potřebujeme podporu do první řad. Takže jak se jmenovala Brita? Myslím, že jsem říkal, jo, je to Brita, takže přejmenujeme Britu dvojku. Jak jste si určitě všimli, tak hřbitov se nám začíná neutěšeně naplňovat. Pravda, že mě teď ten Boban docela rozhodil. Takže jsem to víceméně nečekal, že v nějakém klasickém dungeonu přijdu jednoho z bojovníků. Já se ještě půjdu podívat, jestli už se nám neotevřel další boss. Právě v té zátoce, myslím si, že už by to mělo být. Ano, už tam je. Takže siréna, to tak, siréna, zabij sirénu. Máme tady asi nějaké cetky a tohle se mi docela líbí. Čarodějnice, takže možná příště si dáme čarodějnici. A já vám děkuju za zhlédnutí mého videa. A těším se na vás zase v příštím videu, možná u dalšího bosse. Takže díky a čau.